Hezký den, vážení diváci, vítáme vás u zpravodajství 43. týdne, které pro vás připravil tým Strakonické televize. S doktorkou Dianou Apetauerovou o zdravotnictví u nás a ve Spojených státech. Jaké to je být vojákem, si vyzkoušelo 30 civilistů. Oslavy Ochotnického divadla ve Strakonicích byly úspěšné. Setkávání českých a amerických lékařů na neurologicko-internistických sympoziích ve Strakonicích se stalo již tradicí. S jejich patronkou, lékařkou Dianou Apetauerovou z Lehy klinik v Bostonu, jsme si povídali o rozdílech ve zdravotnictví u nás a za oceánem. S myšlenkou pořádat česko-americká lékařská sympozia ve Strakonicích přišel před časem primář Ivo Apetauer, internista, zakladatel společnosti Přátel Johna Fitzgeralda Kennedyho v České republice. Že to byl dobrý nápad, nám po letech potvrdila jeho dcera Diana Apetauerová, lékařka Lehel klinik v Bostonu a patronka mezinárodních sympozií. Takovým otcem té myšlenky byl můj otec, primář Ivo Apetauer, který vlastně ve Strakonicích pracoval dlouhá léta, vedl Purkyňovu společnost. A jeho nápadem bylo to, že bychom mohli zahájit spolupráci mezi naší klinikou a Strakonickou nemocnicí, do toho zapojit i Karlovu univerzitu. A myslím si, že to dnešní setkání bylo skutečně velice přínosné pro obě strany. Řada českých lékařů, ale i lidí si myslí, že zdravotnictví v Americe je na špičkové úrovni. Zdravotnictví ve Spojených státech je na špičkové úrovni na mnoha vynikajících klinikách, ale když se podíváte na nemocnice, které jsou třeba na periferii, tak ta kvalita už tak dobrá není. A dnes opravdu při prohlídce nemocnice naše nová ředitelka spozorovala řadu věcí, maličkostí, které by mohly zlepšit kvalitu zdravotní péče ve Spojených státech. A já se přiznám, že jako Češka a jako rodačka Strakonic jsem z toho měla úžasnou radost, že vlastně ty akce přivádějí nejrůznější odborníky, aby si sedli do místnosti, povídali si o zdravotní péči, o kvalitě zdravotní péče a o nejrůznějších novinkách v medicíně. Diana Apetauerová každou svou pracovní návštěvu v České republice považuje za inspirativní. Já myslím, že každá ta návštěva vás inspiruje v mnoha aspektech. Dnešní návštěva, my jsme vlastně srovnávali zdravotní péči v Americe a tady v České republice a my jsme už tu první akci měli v Praze a vlastně srovnávali se tam i různé ekonomické aspekty, délka života, další možnosti, jak zlepšit tu kvalitní péči a v podstatě vyznělo tam řada, myslím si, takových inspirativních myšlenek pro obě strany. Takže já pevně věřím na budování malinkých mostů mezi samozřejmě lékaři, mezi regiony, ale i mezi kontinenty. A vlastně děkuju tátovi, že to začal a že v tom můžu pokračovat. Dobře, já taky děkuju. Daří se vám sem jezdit i mimo teda ty sympozia do Čech? Ano, jezdím sem pravidelně a musím se pochlubit, že mám 16-letého kluka, který se teda narodil tady, ale vlastně žije celou dobu v Americe a já jsem ho sem vozila každý rok, aby si udělal rozdílové zkoušky jak z českého jazyka, gramatiky, literatury, dějepisu a zeměpisu a letos dokončil základní vzdělání s vyznamenáním. My jsme patrioti na Českou republiku a já v tom rozhodně budu pokračovat. No. Téměř 30 civilistů si v posádce 25. protiletadlového raketového pluku ve Strakonicích vyzkoušelo, jaké je to být vojákem.
akce Vojákem na zkoušku si od roku 2018, kdy Strakonický útvar zorganizoval poprvé, získala velkou oblibu. Celkem se už těchto akcí zúčastnilo 215 zájemců. Podle tiskové mluvčí 25. protiletadlového raketového pluku Jany Samcové se potvrdilo, že patří mezi úspěšné náborové aktivity. Civilisté si mohli vše vyzkoušet na vlastní kůži, ale i poznat skvělý kolektiv vojáků, kteří se jim věnovali. Účastníky akce přijeli pozdravit velitel vzdušných sil armády České republiky, generálmajor Petr Čepelka a ředitel agentury personalistiky armády České republiky, brigádní generál Vladimír Studený. Tvůrčí skupina pokročilých při divadelním spolku Čelakovský připravila 2 dny plné divadla ve spolupráci s Městským kulturním střediskem a za podpory města Strakonice. Takhle se opovažuje hradový učitelský... Oslavy 150. výročí prvního ochotnického představení souboru, který nese název Čelakovský, se uskutečnili ve velkém sále kulturního domu. Dneska je to přesně 150 let a 2 dny, kdy byl zaregistrován první spolek, který nesl jméno Čelakovského, a před 150 lety poprvé přišli strakoničtí diváci se podívat na strakonické ochotníky, kteří nesou název Čelakovský. Strakonickým ochotníkům k jejich výročí přijeli pogratulovat Iva Janžurová, Liška Balcerová, Jiří Štěpnička, Hanka Křížková nebo filmový režisér Zdeněk Troška. Ostatně společné vystupování ochotníků s profesionály nebylo v poválečné historii souboru výjimkou. Připomeňme Jiřinu Štěpničkovou v roli Mariši, Otomara Korbeláře jako Karla IV. V noci na Karlštejně nebo Jaroslava Marvana ve veselohře FX Svobody Poslední muž. Zábavným pořadem sestaveným z ukázek úspěšných inscenací souboru provázeli televizní moderátorka Marie Redková a strakonický režisér Eduard Krček. Ale také se povídalo a zpívalo. Jako první strakonickým ochotníkům poblahopřála strakonická rodačka, zpěvačka a herečka Hanka Křížková. Já vím, že mám zaskřít, přestat se bát a žít, se země vstát a vznést se jako pták. Liška Balcerová si s ochotníky zahrála v ukázce z Lucerny Alojze Jiráska. Možná tudy do zámku? Službám. Před ním česká herečka potom poděkovala strakonickým ochotníkům i divákům, kteří na ně chodí. Já bych chtěla panu Krčkovi říct, že dělají velmi záslužnou práci, protože divadlo je léčivé, divadlo je terapie, divadlo je zázrak a děkuji i vám, že do divadla chodíte. To je pro nás veliká podsta a jediná odměna. Člen činohry Národního divadla v Praze Jiří Štěpnička prožíval ve Strakonicích své dětství. Představení pečlivě sledoval a výkony ochotníků pochválil. Já vám něco řeknu. Když jste mě zavolali, tak jsem stál tady v portále a díval jsem se na ten závěr dnešního představení. Jednak jsem byl velmi potěšen, jak zdejší ochotníci, nebo tedy ochotnický herci, ochotničtí herci, jakou mají dikci, jak přesně vysvětluju, a já jsem si uvědomil, jak mý dneska kolegové mladí, kteří vycházejí z divadelní akademie, neumí mluvit. Vaši ochotníci jsou úplně perfektní. Další velký potlesk patřil bardům strakonického souboru. Jsou to ochotničtí herci, kteří mají spoustu hereckých ocenění
A vy, kteří na Čelakovského chodíte, je určitě znáte. Je to Kristýnka a Honza. Kristýna Kubíčková s divadlem začala v roce 1976 a Jan Tříska poprvé ve Strakonicích vystoupil v roce 1958. Klasická pětiminutová scénka Včera, dnes a zítra, ve které v 80. letech zazářili geniální komici Felix Holzman a Iva Janžurová, spolehlivě rozesmála i dnešní diváky. Mezi gratulanty nemohl chybět ani jeho Čechy milovaný filmový a divadelní režisér Zdeněk Troška. Co byste popřál našim ochotníkům? Ježíš, zase dalších 150 let, aby rozdávali radost a pohodu a úsměvy všem lidem, a nejenom ve Strakonicích. Můžete jít i dál třeba do Katovic, nebo... nebo do Hoštic. Do Hoštic a do... No, do Horažďout, no, třeba. Každej, kdo se zaslouží o úsměv toho druhého, dneska zvlášť v této nelichotivé době, tak je prostě úžasný. Všem patří velký dík a uznání. Mně se to tady nějak řechmodrchalo a já to nemůžu rozvázat. Ukažte, já vám to rozvážu. Ne, já myslím, že tady mladá paní, ona má takový jemnější ručičky. Úspěšný večer v kulturním domě skončil velkolepým finále, během kterého diváci potleskem ve stoje poděkovali jak strakonickým divadelníkům, tak jejich hostům. Jaký dojem si z celého večera odnesl organizátor oslav Eduard Krček? Já děkuju všem, kteří tady byli, všem fandům Strakonického ochotnického divadla, děkuju všem hostům, kteří přijeli, a je třeba říct, my jsme o tom mluvili i v těch rozhovorech, prakticky všichni do jednoho, jak tady byli, všech 6 hostů, hned na poprvně, když jsem jim řekl, o jakou akci jde, tak všichni řekli, ano, tam chceme být. Naprosto nezištně přijeli, aby podpořili ochotnické divadlo ve Strakonicích. Jsem z toho neskutečně nadšený. Divadelní soubor Čelakovský, jehož novodobá historie se začala psát v roce 1945, má v současné době 3 aktivní soubory. Tvůrčí skupinu pokročilých, scénu stále mladých a pohádkáře. Unikátní fotografie z historie strakonických ochotníků jsou k vidění ve víceúčelovém sále Muzea středního Pootaví. A to je z vysílání Strakonické televize pro 43. týden vše.